Ahoj dámy a pánové, vítám vás na kanále Krejcak u další epizody ze hry Farming Simulator 22, konkrétně ze série Farming Manager na mapě Lekniny. Já mám ve hře další měsíce, mám květen, já jsem dokončil setí kukuřice na svých políčkách, za chvilku se potom podíváme, jakou jsem měl průměrnou spotřebu osiva, což byl jeden z parametrů, který jsem si měřil a zjišťoval, abych to do budoucna mohl ve svém plánování využívat. Aktuálně potřebuji poslat na pole 15 a 16 traktor s plečkama, abych se tam mohl zbavit plevele. Doufám, že ten plevel bude ještě ve fázi, kdy se ho lze zbavit bez chemie. Myslím si, že by měl být. No a potom kouknu také na mise, kouknu na kravín, kde samozřejmě přes noc bude třeba dokrmit. Mělo by tam být i mléko na prodej. A uvidíme, jak to dál půjde. Každopádně já tady začnu aktuálně hned třeba polem číslo 16, to znamená, že já tady už jedu s traktorem, jedu až k poli, i když bych nemusel, mohl bych to poslat přes Autodrive a následně Courseplay, takže koukneme se na to, to znamená pole 16, máme tam disky, kameny, takže plečky tam nemáme, nevadí, vymazat aktuální trasu, dáme žádná trasa, umístění pole, začneme tady k na tom. Zapnout generátor tras, myslím si, že takhle to můžu nechat. Tady k podsouvnutí na konci, jo, to by šlo. Takže tohle to necháme a tady si to jenom pojmenujeme 16, uložit, aktivovat, 16, plečky. Tak, super, na prvním bodě a můžu jít začít. Jenom se kouknu, jestli to bude fungovat. Mělo by to fungovat, protože ten plevel by měl být ještě v jedné z těch ranních fází. Samozřejmě možná, nebo ne, možná asi výhodnější by byl i traktor, který by měl užší pneumatiky, ale úplně to tady takto, abych řekl pravdu, neřeším. Tak, takže tenhle ten se tam přesouvá na začátek. Já se kouknu ještě také, co tam je za mise, než tenhle ten začne s tím pletím. Tak, co tu máme? Máme tu nějaký balíkování, ale koukám, že všude je to do siláže, nebo vytvořit balíky siláže. Na to já nemám ovíječku, takže tyhle ty mise já nedělám. Žádné jiné mise tu nejsou. A mise hnojení. Mise hnojení na poli 36, tekutý pevný močůvka nebo mrva. Koukneme, určitě přijmu zakázku. Přijmout zakázku. Koukneme se, kde je pole 36, jestli tam máme nějaký bod, abychom se tam mohli přesunout a kouknout se, co tam je. Takže 39, 36, to bude tady. To je tady tohle políčko, navštívit, co tam máme. Takže tohle by mělo být pole 36, je to tak? Asi jo, můžeme se samozřejmě kouknout do mapy. Ne, tohle je pole 47, 36 je tamhle pole. 36 je tohle pole. Tak a semka bychom mohli postřik, uděláme postřik. Takže super, takže já se přesunu jenom do nějakého z traktorů, využiju k tomu tabulátor, tenhle se nechci. Tak, tady pletí funguje, super, takže vezmu tady třeba tenhle ten svůj druhý nejčastěji používaný traktor, zapojím za něj postřik a pošlu ho hnojit, abych měl pohnojíno, takže tamhle vezmu rozmetadlo nebo postřikovač a pošlu ho na pole 36. Tam si samozřejmě taky napíšu potom spotřebu toho hnojiva, abych věděl, kolik čeho mám. Takže tady je tekuté hnojivo, super, já s tím trošku popojedu. Kouknu se, jak jsme na tom s tekutým hnojivem tady, tekuté hnojivo 146 litrů, takže to je málo, takže něco dokoupíme. Určitě ne tolik, mě by se líbilo dokoupit tam třeba takhle z těch 10 tisíc, takže koupíme, ano, 10 tisíc litrů tekutého hnojiva. Určitě do budoucna chci právě mít i vlastní výrobnu hnojiva, kam budu vozit mrvu, močůvku a budu hnojivo vyrábět. Takže tady si dáme zase klasicky tenhle ten. Tak, tenhle ten bod. Kdy tady bude tedy pole 36, tady bude statek a bude to statek sklad hnojiva. Myslím si, že jo, koukneme na to, jo, statek sklad hnojiva, tekuté hnojivo, jasný.
Tak, tohle to zapnout. Tady k pole 36 máme, tady vůbec ani nemám, koukám, že jsem ještě na pole 36 od té doby, co jsem si předělával trasy, nejezdil, nevadí, vytvoříme složku 36, dáme vymazat aktuální trasu, žádná trasa, pole 36, traktor přijede semka k tomu bodu, umístění pole, tady k, zapnout generátor tras, jo, to by mohlo také všechno být, jo, tohle to se mi líbí, takže uložíme 36, uložit a je to 36 postřik. Tak, na prvním bodě, takže tady máme zapnuto, na prvním bodě, tak zkus jet. Takže teď by měl dojet, on dojede jako první, ještě si doložit, doplnit to tekuté hnojivo, aby byl plný, aby měl 100% a potom následně bude pokračovat na to pole číslo 36. Takže tohle by mělo fungovat, já věřím, že mu to i dobře bude jezdit. Tady teď samozřejmě došlo k tomu, já to udělám ještě trošku jinak. Tady jsou různé trasy, vlastně parkovací trasy a on se tam nejspíš chytnul jedné z těch parkovacích tras, proto tam tak cukal, že se snažil vlastně vymotat na trasu, kterou potřebuje. Já když se kouknu ještě tady na tu 120, jak mu to jde, to pletí, tak zjistím, že mu to jde dobře, že tady opravdu plevel mizí, což je dobrá zpráva a já bych se přesunul aktuálně někam ke kravínu, do nějakého stroje, který mám u kravínu, což je třeba tenhle ten. No a podívám se na tu slibovanou spotřebu osiva, tím bych aktuálně začal. Takže vidíte, že spotřeba osiva vycházela přibližně 400 jednotek litrů na hektar. Koukám u pole 15, teď tam mám překlep, tam má být 396, takže pole 11, výměra 1,13 hektarů, celková spotřeba 450, vychází 398 na hektar. Tohle je pro mě důležitý, že vím, že když budu sít kukuřici, tak je to přibližně 400 litrů, 400 jednotek na hektar a podle toho já se pak zase můžu zařídit třeba při nákupu osiva, výrobě osiva a tak dále. Koukneme se tady u kravínu, takže co tu máme? Máme tady krmivo, tam by se vešla jedna fůra, 12 tisícová. Máme tady vodu, tam bych mohl dát 3 fůry, protože to je po 2 tisících, takže to je 6 tisíc. Slámu, tam se nevejde ani jedna fůra, protože to je taky 12 tisíc. Ale, takže říkal jsem, 3x vodu, 1x krmivo. Takže to jdeme poslat, jdeme to pustit, jdeme se postarat o kravičky, takže 3x voda je tady. Nakládka vodojem, vykládka kravín voda, voda 3x, to tady dokonce mám nastavený už, takže tebe pustím, ten bude sám vozit vodu. Další, tady k krmivo, to znamená semka dáme krávy, nakládka krmení, tady dáme krávy krmení, kde to máme kravín krmení, dáme směsnou krmnou dávku a jednou, takže to taky pustíme, takže to je postaráno o krávy, no a tady bych mohl pustit vlastně vejtřasku na prodej mléka, buď sama, anebo protože tam toho mléka není tolik, že by se měla točit nějak několikrát za sebou, tak si ji vezmu sám a dojedu to prodat sám to mléko. Každopádně tady dojedeme natankovat, je tam asi 6 tisíc nebo kolik jsem koukal, takže to napustíme a můžeme vyrazit. Takže napustíme mléko do cisterny, 6565 a můžeme vyrazit tedy k dolu do vesnice, kde to mléko prodávám. Nějaký peníze z toho zase budou, já mám 500 na kontě, za prvý nakupoval jsem to tekuté hnojivo a za druhé jsem zase splácel velké množství ohledně půjčky. Silážní jamu už mám celou vyvezenou, zbylo tam trošku na konci, co nešlo nandat, nevím čím to je. Prostě lžíce potom vždycky sklouzla, musel jsem to vlastně přes malování vyčistit, odstranit, jako přemalovat podlahu té jámy. Zbylo tam cirka asi 30 tisíc, takže to beru jako nějaký, řekněme, přirozený odpad, že tam zůstane věci, které postrácejí, třeba když odjíždí z pole s řezankou a tak dále a tak dále. Takže to tak beru a odmazal jsem to a už to je, bylo v pohodě. Pro mě je důležité, že jáma je vlastně prázdná. Tak, tady vypustíme mléko, uvidíme, kolik ho tady vezmou. Moc ho tady nevzali, protože jsou hned plný. Ono teď samozřejmě tam jde jako postupně upouštět, ale tady u pekárny, mám pocit, že to je pekárna ho moc, nebo mlékárna, ho moc nevzali, takže ještě to vememe do jednoty, kde vypustíme další čerstvé mléko na prodej. Takže jednota ta je hned tamhle za fotbalovým hřištěm.
Takže tam sjedeme, teď aktuálně jsem dostal nějakých 6 tisíc. Ono za to mléko si myslím, že můžou být i zajímavé peníze. Koukám, že mám furt blinker doleva, i když tady budu odbočovat doprava. Takže to je tady a couvnout dozadu za ten obchůdek, i za tu sámošku vesnickou. Takže tam couvnem. No, rejt nic moc, ale... kdybychom jim přijeli brambory. Takže to ještě nějaké srovnáme. Je blokován objektem. Koukám, že někdo je blokován objektem. Už není blokován objektem. Ale vzhledem k tomu, že tekuté hnojivo... Tak, tady... No, ještě zkusím couvnout. Raid opravdu není nic závratného na zpátečku u té vejtřesky, ale to nevadí. Dostaneme se tam. Tak, tady jim to tak vyložíme. A tekuté hnojivo ubývá, to je tamhle 2, 4, 5. řádek od spoda, takže tam to vypadá, že je všechno nastavené správně, protože to opravdu mizí. No, 107 tisíc, paráda. Tady, jo, tekuté hnojivo funguje, mizí, políčko hnojí, takže to je v pohodě, to nám krásně jde. A když se koukneme tady na toho, tak tady to jde taky pěkně. Tenhle ten tady aktuálně veze další fůru vody. Takže ten taky jezdí bez problémů. Tady udělá takovouhle odtočku. Super, takže tohle to všechno funguje tak, jak má. Já se kouknu ještě na další misi, protože kravín teď by měl být tedy hotový, o kravín by měl být postaráno. Tak jak si představuju, máme tam tedy k krmivo 203 z 210, takže tam už 12 000 nedám. Vodu teď přijel po druhý tedy, protože bude 48, mlíko je prázdný, sláma 76 ze 70, ne, z 87, tam taky 12 nedám, močůvka, jasně, tamhle ještě hnůj, který aktuálně stejně na nic nepoužiju, 90 000. No a tady k výrobna krmiva, ta by měla fungovat, tam by mělo být všechno, vidíme siláž, seno, sláma, a následně minerální příměs a směsná krmná dávka, aktuálně probíhá výroba, protože těch 12 000 jsem odvezl. Já se kouknu ještě tedy na další misi, jestli tam nějaká další mise nebude pěkná, můžu tady dát refresh a zkusit, jestli tam něco nenaskočí. Nic nám tam nenaskočilo, jenom prodají to balíkování, jestli tam nenaskočilo nějaký balíkování, hledám nějaký, kde nebude siláž. Aktuálně ne, takže aktuálně máme jenom tohle tu jednu misi na tom mém políčku, teda na tom políčku 36, což na jednu stranu je dobrý, že ta mise je aspoň nějaká. Na druhou stranu, kdyby těch misí bylo víc, bylo by to lepší. Já si vezmu další traktor, protože pojedu s plečkama i na to druhé svoje pole, vezmu si tady tuhle tu zelenou, ne, co si vezmem. Tady si vezmu 160, která tady chudák naboural s válcem do traktoru, který stojí před ním, takže s ním trošku couvnem. Válec uklidím, protože jsem všechny ty své čtyři políčka osil tou kukuřicí a následně jsem tam poslal válce. Tak jdem. Takže válec uklidím a dám mu taky plečky, když plečkovat tímhle s tím monstrem. Asi ne, jenom uklidím ten válec, udělám si tu trošku pořádek. Plečky bych tamhle ještě jedny měl mít, což je super. Tekuté hnojivo ubývá, co tam máme dál, osivo, voda. Jo, voda, tamhle ten jede po třetí tedy, takže tam bude 48. Teď až 2 je 50, tam bude 50 000 litrů vody v kravíně, to znamená kravín je plný. Také se chci kouknout, jak to bude s reprodukcí kraviček, kdy budou vlastně nová telátka, ale už by to nemělo trvat tak dlouho, já si myslím, že už to je otázka jenom pár dní, pár měsíců a máme nová telátka. Já se na to kouknu, využiju tenhle ten traktor, kouknem tady na to, můžeme kouknout i tady, 70%, 80% reprodukce, měsíce od posledního porodu 7, tak ještě se nenarodili, takže vidíte, že aktuálně jsem tady na tom nejlíp s těma 80% a to by pak teoreticky mělo přihodit 10 telátek, mělo by rychleji pak všechno mizet, což bude super.
Tak jo, ten má dojezdíno, hotovo. Tady k tohle to tedy pokračuje, koukneme se zpátky, tady hledám traktory a mě teď zajímá, který. Tenhle ten čtyřka, ten bych si mohl vzít, protože ten pojede právě s těma plečkama. Na pole, mám pocit, že to je pole 15, to druhý políčko, nebo ne, mám pocit, ale je to pole 15. Ať to dodělám, kdyby mi tam pak třeba naskákaly nějaký zajímavý mise, tak abych měl volnou techniku, kdyby tam naskákalo nějaký balíkování, kde ale nebude podmínka toho, že to budu vozit a vázat do siláže, nebo jako balíky siláže, tak abych tam potom mohl vyjet. To znamená, tady já to rovnou pošlu úplně stejně, jako jsem posílal to hnojivo, takže tady si dám pole 15, tady k pole 15 myslím si, že tam plečky nebudou, nejsou tady plečky, takže vymazat aktuální trasu, žádná trasa, umístění pole, je to pole 15, to znamená tady, zapnout generátor tras, vypočítat polní práce, ale já chci začít asi na řádku, vypočítat polní práce, jo, to by asi mohlo být v pohodě tohle, 3 metry šířka by měla být taky v pohodě, takže pole 15, uložit trasu, 15, plečky. Já si tam vždycky píšu, jak už jsem i říkal, vysvětloval to číslo, z toho důvodu, že když zapnu potom hru, teď bych tady měl jenom plečky, nevěděl bych třeba, na jaké pole to je, takže proto si tam píšu i to číslo toho pole. Takže takhle na prvním bodě a můžeš vyrazit, jenom nevím, jestli tady odsud se vymotáš. Věřím, že jo. Jde o to, že tam přece jenom v tuhle chvíli těch tras už je tu docela dost v tom areálu, ale věřím, že se vymotá a že na tu patnáctku úspěšně najede. Jo, paráda. Takže úspěšně najede. Já se zkusím proklikat přes tabulátor do vejtřasky, protože tu nemám na rychlou klávesu. Jsme tam, abych se s ní vrátil zpátky ke kravičkám, protože tady ji teď nepotřebuju. Tak. Zase ji zaparkuju v kravínu a zase další den. Víceméně mléko vozím jednou denně, vždycky ráno. Já ho chci vést prodat, uvidím, kolik ho nadojím během toho dne. Zatím je to úplně v pohodě na jednu fůru, na jednu tu otočku a myslím si, že do budoucna samozřejmě tím, jak bude počet kraviček přibývat, tak bude přibývat i množství toho mléka a stále si já myslím, že by mělo stačit potom ho vozit, prodat jednou denně. Když bude plný zásobník v kravínu, tak případně to zkusím pak dvakrát, ale aktuálně jednou kouknu, kolik je tam vlastně kapacita kravínu, to si teď z hlavy nepamatuju, kolik se tam vejde mléka a potom bych s tím zase nějak třeba do budoucna pracoval. Jinak ze sérií Farming Manager na mapě Lekniny bych rád pokračoval i případně po vydání 22. Protože tady mám ještě plno úkolů a hlavně ten můj hlavní cíl, hlavní úkol, který tady mám, je mít 250 krav a postarat se o to, aby to všechno fungovalo, aby tady nebyl problém. Mléka se sem vejde 55 800 litrů, což je skoro 7 otoček s tou vejtřaskou, takže tam je to úplně v pohodě. Potom případně nějaký ráno navozit. Tak kouknu ještě zase, jestli nenaskočila nějaká mise, abych měl nějakou práci a hlavně nějaký penízky. Takže tady to vypadá, že nám nic nenaskakuje. Tady to balíkování. Ne. Takže zkusíme to udělat ještě takhle. Tak. Skáče balíkování, ale všude to chce jenom siláž. Tady ne. Tady ne. Takže pole 31, jo, vidíte, že tady není vlastně svázat do siláže, to znamená přijmout zakázku na pole 31. Já si vezmu, co já budu potřebovat? Já budu potřebovat tohle a budu potřebovat dojezd na pole 31. A tady je ohromná výhoda, že jsem to nechal v obchodě, protože pole 31 je hned tohle z toho vedle. Jako kdybych to věděl. Takže pole 31, to je pole, u kterého já nemám čekací bod, pošlu stroje třeba do obchodu a pak tam s nima přijedu, ale měl bych tam mít na pole 31, bych měl mít hotovou trasu, protože tam už jsem se nadělal, takže uvidíme, teď si nejsem jistý, jestli se mi nezasek při tom průjezdu tamhle o ten roh, ale to zjistíme.
Takže vy máte aktuální trasu, pole 31, sekačka, nahrát, aktivovat, první bod a můžeš vyrazit. Takže ten jede. No a já si tady odpojím, co já tam potřebuju, jak já to tady udělám. Já už vím, jak to udělám. Tenhle sem traktor tady zaparkuju. Ten překládací vlek, kde mi zůstalo pár tisíc litrů nebo 1500 litrů osiva, dám mu vlastně potřebu obracečku a pošlu ho do toho obchodu, abych ho mohl pak poslat na to pole 31. Následně tam pak potřebuju samozřejmě řádkovač a pak tam potřebuju lis a pak tam potřebuju traktor, který odveze ty balíky. Tam mám pocit, bylo velký BGAčko, že se to má vozit do BGAčka, což zase není tak daleko od té 31, ale nějaký tisíce to zase hodí. Takže je blokován objektem, to si právě myslím, že je přesně ten případ toho, že mu tam vadí ta zeď. Takže na to kouknu, jenom tady zaparkuju tenhle ten traktor. Tak, přesně tak. Přesně tak, vadí mu tady ta zeď, což znamená, že já do budoucna tady tu trasu budu muset trošku asi předělat, anebo, no, asi předělat tu trasu, trošku to tu posunout. Protože ono to půjde trošku blbě, protože ono, když to pak jakoby kopíruje ten tvar toho pole, tak to tam úplně ne snadno šoupnu. Jedině udělat vlastně svůj vlastní obvod toho pole, udělat vlastní pole, což by šlo, což by neměl být problém. Nedávám u toho sena, nedávám podsouvnutí, nechávám je to jet do kulata ty rohy, to znamená, ono tam vždycky malinko zůstane. Ale myslím si, že to vůbec ničemu nevadí. Super, takže tohle to funguje. Já si tedy vezmu zpátky tenhle ten traktor, odpojím překládací vlek a dojedu pro obracečku, který by měly být, pokud se nepletu, tak ty bych měl mít tamhle zaparkovaný a je to přesně tak. A pošlu ho směr obchod, protože jak už jsem říkal, u pole 31 já nemám aktuálně k dispozici čekací bod, kam bych ho mohl vlastně poslat. Jo, tady dám 31, vidíte, začíná to 32, 31, nemám hotovou, takže já ho pošlu do obchodu. Body na mapě obchod a kouknu tam potom, že bych tam případně tu 31 někde udělal, ale vzhledem k tomu, že je tam aktuálně louka a na sena ty stroje můžu posílat také do obchodu, co blbneš, co to bylo za manévr. Tak. Tady tenhle ten sám přijel, dorazil na to pole 15 a už jede. Super. Tenhle ten taky. A pak tam máme, ten je pod devítkou. Tady dokončil, vidíte, to akorát za chvilku naskočí, že dokončil práci. Vyšlo to, že mu zbylo 18 litrů. Takže paráda, tahle mise je dokončená, to znamená, že já ji tady můžu sebrat za 108 tisíc, pozbírat. Chtěl bych se kouknout, kolik jsem spotřeboval toho hnojiva, že jo? Já jsem si teď úplně nepoznamenal, kolik měl tady, měl asi 300. A když se kouknu, kolik mám toho hnojiva, tak tekuté hnojivo 9512. To znamená, že on nabral jenom jednou, protože tam bylo něco kolem 140, takže spotřeboval vlastně cirka tisícovku litrů, no to je docela dobrý, to jsem čekal, že bude spotřeba větší. Každopádně tohle je hotový. Přemýšlím, že rovnou, když už ho mám také zapojenýho, takže bych ho poslal na ty své pole s tou kukuřicí, jako je 11-12, mám to nastavený, mám to zapojený. Kouknu, jestli mi tam nenaskočila mise, jestli ne, tak bych asi poslal rovnou postřiky na ty své políčka. Takže pokud tady nenaskočila mise na hnojení, ne, jenom balíkování tady skáče, balíkování, hnojení žádný a samý balíky siláže furt, siláž, ale pošlu ho teda hnojit, pošlu ho hnojit na ty své políčka, to znamená, uvidíme, kolik tam toho hnojiva spotřebuju na ty své pole. A já tady začnu polem číslo 11, takže tady já jenom přepnu 11.
zbytek nechám a tady já vymažu tuhle tu vymazat aktuální trasu, kouknu na jedenáctku. Postřik máme, super, nahrát trasu, aktivovat, super. Tak a tady dáme spolupracuj s Kursplay a můžeš vyrazit. Takže já si teda napíšu, že mám 18 v traktoru, nebo 18 v tom příslušenství. A tady jsem měl kolik? Tekuté hnojivo, když to vlastně, když se na to koukneme, tak tekutá nebo nádrž na tekuté hnojivo 9512. Ono je to vidět i tady, ale pro jistotu jsem si to rozklik, abych věděl, kde to mám. Jinak vidíte tady, co mám vlastně pšenice, ječmen, oves, řepka, brambory, voda, krmná směs, seno, sláma, seno třeba, když se koukneme, tak vidíte, že 78 mám v seníku, 188 tisíc mám v balících, sláma 90 tisíc, tam je to vesměs v seníku, nafta, hnojivo, tekuté hnojivo, hnojivo to by mělo být v čem? To je paleta, to je jedna ta paleta, ještě na statku mi stojí, herbicid, ten by měl být v čem? Ten je taky na paletě, to znamená někde mám vlastně tu nádrž velkou. Ale teď mi to připomíná, že já bych vlastně mohl tady k tímhle s tím traktorem v tuhle tu chvíli ještě naplnit seno, abych měl pokud možno prázdný seník, teda seno slámu, protože když potom začnou žně a já mám aktivovaný mod, že si můžu, že mám domluveno vždycky s tím, u koho dělám misi, že si od něj můžu vzít slámu, že tu slámu nepotřebuje. A já teď slámu kouknu, kolik mám v tom výrobníku krmiva a kdybych tam nějakou slámu poslal, ještě z toho seníku, abych přece jenom ten seník měl prázdný potom, až začnou ty žně, začnu tam vozit slámu a mohl jsem ho zase naplnit. Tady se vyjde 16 tisíc. Což je super a to by tam mohlo jít odvést. Ale kouknu ještě, jenom dojedu pro jistotu, s tím dojedu právě tady k tomu stroji, abych se kouknul, kolik tam toho máme. Tak, tady máme teda sláma, vidíte, ty se nám vyjde skoro 130 litrů, takže já bych dal, že to otočím dvakrát nebo třikrát a kouknu se tady ještě, kolik tam teda ty slámy mám, protože abych teď 90, je to všechno v seníku 90, takže já když to otočím, řekněme čtyřikrát, tak to je 40, to je 60, 64, jestli dobře počítám, takže já to tak zkusím udělat a ještě se na to koukneme, jak to bude fungovat. To znamená, že já tady chci režim nalož, vylož a nakládat budeš, kámo, hele, seníky, nakládka, vykládat budeš kravín, krmivo, krávy, sypání, vozit budeš slámu a pojedeš čtyřikrát. Tak. A uvidíme, jak mu to půjde. Jak to bude jezdit, já věřím, že to bude jezdit dobře, já ho mám pod rychlou klávesou 5, ten traktor, takže se můžu do něj rychle přepínat, jinak všechno ostatní by mělo fungovat, tekuté hnojivo doplnil na tisícovku, toho mám pod rychlou klávesou 9, rychlé klávesy já vidím tady v těch hranatých závorkách, nevím jestli vidíte kurzor, ale snad jo, vlevo nahoře inspektor, tady hranatá závorka, modrý traktor je ten, na který se dívám, ty světle růžové jsou ty, které jedou přes Kursplay, poznám to i podle toho, že tady je CP a tady jsou nějaké ty uzly, celkový počet a na kolikátém uzlu aktuálně stroje, podle toho můžu odhadnout, jak dlouho ještě danou práci bude dělat, takže vidíte tady 600, 700, teda 236 a tenhle ten ještě nedojel, ten jede ještě stále přes autodrive, aby dojel k tomu poli, takže super. A žlutej je stroj, který je nastartovaný, ale nemá aktuálně přiřazený žádný úkol, nic takového. Tam jsem nechal nastartovanou tu 160. Tady jenom chci kouknout, jestli tady jako bude fungovat to nakládání, protože nevím, jestli už jsem sem opaváka posílal. Přece jenom je zase má jiný trošku rozměry, než třeba ten krmný vůz, který jsem automaticky, nebo jezdí klasicky pro tu slámu. Takže na to já kouknu, myslím si, že by to mělo být v pohodě. Jo, super, takže slámu naložíme, naloží tam tedy těch 16 tisíc té slámy, super, a zase to může odvést. Takže takhle může odvážet plnou várku slámy.
Tak já skočím jenom semka vypnout ten motor a kouknu teda jednička, jo, ten jede úplně v pohodě. Potom tam máme teda čtyřku, ten jede taky v pohodě. Potom tam máme devítku, jo, ten už tady jede a hnojí tady vlastně tu kukuřici na tom mém políčku. Potom tam máme tedy osmičku, který tady seká tu louku, která už za chvilku taky bude. No a tady k vlastně s pětkou jezdí tenhle ten s tou slámou, který by měli se dát čtyřikrát, což opravdu je nějakých 64 tisíc litrů a to by se mělo vejít jak do toho stroje, tak by to mělo být v tom seníku. A ještě by mi v tom seníku mělo cirka nějakých necelých 30 tisíc zbýt, případně pro krávy, abych jim mohl dát na podestýlku, ale myslím si, že oni zase takovou spotřebu mít nebudou. A pro mě je super, že budu mít ten ceník prázdný a můžu ho potom při nich nabušit. Protože jsem letos udělal velké množství siláže, nebo plánu velké množství siláže a seno mám, protože seno, tam je velká výhoda, když dělám hodně misí na balíkování a většinou třeba jeden, dva balíky zůstanou, tak tamhle vidíte pod střechou, jak se mi tam ty balíky pomalu jistě hromadí. To jsou vlastně ty balíky, které mi zůstávají a zjistím to včas a neprodám je vlastně, tak potom si je tady uschovám a mám je tady právě zase k dispozici do té výrobny toho hnojiva, teda krmiva, ne hnojiva, krmiva, což je super. Jo, super, takže tenhle ten to tady objezdí. Každopádně, ode mě by to pro dnešek bylo všechno. Já mám tady aktuálně rozdělaných několik činností, několik prací, některé takové rychlejší, některé, které trvají díl, jako třeba to pletí, ale potřeba je udělat všechno. Uvidím, jestli mi tam naskáče potom případně i víc těch misí, abych mohl zase tvořit a dělat i různorodější práci a hlavně vydělávat, protože já stále mám 12,5 milionů úvěr. Vidíte, že minulý den, měsíc jsem vydělal 3 miliony, tam to bylo příjem ze zakázek, protože jsem dělal opravdu, nebo vydělal, mám čistý příjem, nebo čistý zisk, příjem byl daleko větší a tam to bylo opravdu z toho, že jsem dělal hodně misí právě na balíkování a ty jsou za dobrý penízky. Jo, tady vidíte, pak samozřejmě jsou i nějaký náklady, pořídil jsem si tam nový vozidlo, tady ještě prodané balíky slámy, tady jsem prodal balíky slámy, tam si myslím, že to, tady je napsáno slámy, ale slámu já neprodávám, tam bych spíš řekl, že to bylo jako balíky sena, že tady je to jako balíky, protože já přesně, když jsem dělal pak ty balíkovací mise a někde jsem přijel na to místo, dal jsem, nebo jako vyložil jsem tam ty balíky a nedopočítal jsem si, kolik mi jich zbyde, tak to vlastně pak nějaký prodalo, prodané mléko za 250 000, super, příjem ze sklizně. Teď taky úplně přesně, teď nejsem si jistý, co to je, jestli tohle to nejsou ty balíky toho syna, protože jinou sklizeň jsem v dubnu neměl a prodané balíky slámy, tam si úplně nejsem, já už možná vím, co to tady bude, já jsem totiž ještě prodával, já prodával siláž v BGAčku a, to si myslím, že bude tohle z toho, ta prodaná siláž v tom BGAčku, ale to je v celku jedno. No a tady k 3 miliony, nebo skoro 4 miliony příjem z těch zakázek jako takových, to znamená penízky za tu zakázku. Ode mě je to tedy pro dnešek všechno, mějte se pěkně, ať se daří a já se na kanále Krejcák u další epizody budu těšit zase naslyšenou. Tak ahoj. Děkuji všem za shlédnutí dnešní epizody, děkuji také za podporu a jmenovitě členům úrovně Krejcárek Senior, Danielu Sokolovi, Barimu, Majodí, Pavlu Černilovi a Farsimovi 17. Díky a u dalšího videa. Ahoj.